Krystalické hnojivo pro jahody se vyznačuje vyváženým poměrem živin, důležitých pro dosažení bohaté úrody. Obsahuje hodně draslíku, který ovlivňuje kvalitu plodů a jejich trvanlivost. Kromě jahod se hodí i ke hnojení jiných druhů drobného ovoce. Obsahuje také hořčík a řadu velmi důležitých mikroprvků. Součástí hnojiva je také lignohumat, přírodní výtěžek, který slouží jako pomocná látka podporující mnoho důležitých procesů v rostlině. Pro optimální výživu jahodníku se na začátku sezóny doporučuje používat krystalické startovací hnojivo. Na speciálně jahodové hnojivo se přechází v období od začátku kvetení. Dále se v hnojení pokračuje v týdenních intervalech po období intenzivního vegetačního růstu. Krystalické hnojivo na jahody se používá formou běžné zálivky, pokud možno tak, aby půda nebyla před aplikací už příliš suchá. Pravidelným přihnojováním jahodníku i keřu drobného ovoce udržujeme rostliny v dobré kondici, co vede k radostnému a úspěšnému pěstování.